Ledviny jsou životně důležitý párový orgán, který má člověk uložený po stranách páteře v břišní dutině. Hlavní funkcí ledvin je odstraňování nečistot z krve, které poté tělo opouští v podobě moči. Letošní světový den ledvin, který připadá na čtvrtek 8. března, bude zaměřený na typicky ženská rizika ledvinového onemocnění. Světové dny ledvin jsou zaměřené hlavně proto, aby pacienty přiměli k tomu, aby preventivně podstoupili vyšetření ledvin. Každý rok je jiné téma, letos máme téma ženy a onemocnění ledvin. Je to z toho důvodu, že některá onemocnění postihují ženy daleko více než u mužů. Hlavně to jsou teda záněty močových cest, které jsou u žen třikrát častější než teda u mužů. Pak to jsou vzácnější onemocnění jako imunitní záněty, lupusová nefritida a tak dále. Ale hlavně mluvíme o těch zánětech močových cest. Tím, že máme časté záněty močových cest u žen, které jsou těhotné, tak je důležité vědět, aby ty těhotné ženy věděly, že v této fázi je nutné, aby ty ledviny měly častěji vyšetřeny. My třeba u nás B. Brownu vyšetřujeme pacientky třikrát i čtyřikrát v průběhu těhotenství. Naposledy před porodem ještě pacientky vyšetříme, abychom měli jistotu, že funkce ledvin je v pořádku a že porod bude veden v klidu a v pohodě té pacientky. Jedním z hlavních podporovatelů Světového dne ledvin je skupina B. Brown, která v České a Slovenské republice působí již od roku 1993. Bebran podporuje Světový den ledvin už 13. rokem. Je to pro nás poměrně zásadní část té léčebné činnosti, protože čím lepší prevence, tím méně závažná, méně častá jsou potom ta nezvratitelná, komplikovaná koncová stádia onemocnění ledvin, které vyžadují dialýzu, čili čím lépe pracujeme na prevenci, tím méně dialýz bude potřeba a to je určitě dobře pro naše pacienty. Letošním ambasadorem Světového dne ledvin je olympionik a mnohonásobný mistr České republiky v badmintonu Petr Koukal, který sebou na tiskovou konferenci a následné vyšetření vzal také svou maminku. Zažil jsem jednou, když měl táta ledvinový záchvat, mám z toho do dneška trošku nahnáno, protože jsme ho fakt zastihli doma, kdy byl jako na čtyřech a volali jsme rychlou. Tak v momentě, když řeknu ledviny, tak si vzpomenu tady na ten příběh a mám z toho velký respekt. A i proto jsem tady na tu aktivitu kývnul, protože si myslím, že prevence jako taková je hrozně důležitá. Mě prevence mýho urologického onemocnění vlastně zachránila život před 8 rokama. A proto cokoliv se týká prevence, tak já vždycky rád takhle podpořím. O tom, kdo by se na vyšetření měl dostavit a kdo je riziková skupina, se rozhovořil primář dializačního střediska Vladimír Vojanec. Prevence je důležitá z toho důvodu, že onemocnění ledvin většinou nebolí. Je to opravdu minimum zdravotních situací, kdy ty ledviny bolí a upozorní toho pacienta na to, že něco není v pořádku. Varovným signálem může být třeba, nevím, otoky nohou. Když se objeví krev v moči, tak to už jsou opravdu takové varovné signály, kdyby mělo být provedeno kompletní vyšetření. Na prevenci by měly přijít ti lidé, kteří se nacházejí v rizikových skupinách. A rizikové skupiny jsou pacienti nebo lidé nad 50 let, kteří se léčí s vysokým krevním tlakem, nebo by se měli léčit, ale neléčí se. Pacienti, kteří mají diagnostikovanou cukrovku, kteří mají nějaké onemocnění diagnostikováno, ale třeba nepřišli nebo nechodí na kontroly, protože se cítí v pořádku bez obtíží, tak to onemocnění může pokračovat dál, aniž by dalo o sobě vědět, tak i ti by se měli dostavit, anebo lidé, kteří měli v rodině třeba nějaké onemocnění ledvin. Vlastní vyšetření trvá kolem 5-7 minut. Samozřejmě potom podle toho, kolik se sejde pacientů v ten daný moment v té čekárně, tak ta doba strávená v tom zdravotnickém zařízení může být třeba půl hodiny. Snažíme se posílit ten zdravotnický tým tak, aby se to urychlilo. Lidé se bát nemusí, protože jim je dopředu řečeno, co se bude dělat a jediné takové vyšetření, které by mohlo být trošku bolestivé, je to píchnutí do prstů, kdy se vezme kapka krve, změří se hladina cukru, tak aby se vyloučil jeden z těch rizikových faktorů, a což je vlastně taková ta dlouhodobá hyperglykémie. Pokud to pacient nechce, tak samozřejmě neprovádíme. Jinak všechno ostatní je spíše rozhovor, změření krevního tlaku, vyšetření moči, pokud si přinesou vzorek ranní moči, můžeme vyšetřit papírkovou metodou, takže je to všechno bezbolestné. Je to zcela bezplatné, i v době, kdy byly regulační poplatky, tak to bylo samozřejmě zcela bez poplatku, takže nemusí si sebou brát vůbec ani žádné drobné.
Chronické onemocnění ledvin postihuje na celém světě přibližně 195 milionů žen. V důsledku této nemoci umírá každoročně téměř 600 tisíc žen. Chronické onemocnění ledvin je tak celosvětově 8. nejčastější příčinou úmrtí u žen. Ledvinové nemoci jsou však dobře ovlivnitelné zdravou životosprávou. Tedy nekouřit, vyvarovat se nadváhy, mít trochu pohybu, kvalitně jíst a pít a dodržovat pitný režim, kdy voda je nejlepším nápojem. Dále se doporučuje pít alkohol s rozumem, hlídat si ukazatele civilizačních onemocnění, tlak, cukr a cholesterol, nenadužívat léky a předcházet infekčním onemocněním. A pokud už nastanou, rozhodně je nepřecházet. Na Světový den ledvin 8. března se otevře všech 26 českých dializačních středisek a nefrologických ambulancí. Ty nejbližší najdete v Litoměřicích, Roudnici nad Labem, Teplicích, Duchcově či Litvínově, kam mohou zájemci bez objednání přijít a nechat se vyšetřit ledviny zdarma od 8 do 15 hodin. Kompletní seznam pracovišť je k dispozici na www.světovýdenledvin.cz. Pokud si nejste jistí, zda patříte do rizikové skupiny, můžete navštívit online test na www.ledvinovakalkulačka.cz, kde prevenci můžete věnovat několik minut z pohodlí domova.